fuck the EU. Oh, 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 fuck the EU. Nemohl bych napsat Žižkovskému hovnu? Ne. Já ne, já jsem ze Smíchova. Smíchovskému hovnu musím. Ne, bylo to. Co si o tom myslíte, pane Kalousku, tady? Konopí do parlamentu. Jak známo, já jsem člověk bez myšlenek. Jasně. A vy radíte být co, pirátská strana? My jsme pirátská strana. Já jsem taky poprosit, Ivanovi Miroslav. Vy jste sice pěkný kokoti, ale furt jste sympatičtější. My jsme kokoti, jo. Jste kokoti, ale furt jste sympatičtější než Jirka Paroubek. Marcelovi Kokotovi. Chceš to s velkým ko nebo malým ko? Marcelovi Kokota, to mě Kokotovi. Teď si představte, že jsem kdysi v Karlových Varech byl jeden ze zakladatelů, ze čtyř zakladatelů ODS. Jo. A když jsem viděl ty frajery, který tam potom jako lezli, jo, tak jsem zase vylez. Moc se omlouvám, že tento můj návrh může trochu prodloužit dnešní jednání, ale v situaci, kdy jeden z nejvyšších ústavních činitelů této země dehonestuje již tak oslabovanou policii, zastrašuje a vyhrožuje jejímu nejvyššímu činiteli, musím tento návrh doložit svědectvím o praktikách pana Kalouska, a to ukázkou jednoho zcela konkrétního telefonátu. Všichni si bez problémů vzpomenete na nedávnou příhodu, kdy si pan ministr financí a místopředseda TOP 09 vybil svoji bezmeznou agresivitu na v podstatě bezbrané mladíkovi a za asistence svého spolupracovníka ji sfackoval. Tehdy jsem považoval za svoji povinnost o jeho útoku informovat veřejnost a ještě ten večer, tedy bylo to ve středu 21. září 2011 ve 23 hodin a 5 minut, jsem se dočkal následujícího telefonátu, který se mi na displeji zobrazil jako volající ministr financí. Dobrý večer, pane ministře. Nazdar, ty debile. Mluvím prosím s ministrem financí inženýrem Miroslavem Kalouskem. Jasně, s kým si myslíš, že mluvíš, ty čuráku? Promiňte, ale to asi trochu přeháníte. Kolik ti za to dali, blbečku? Nevím, o čem mluvíte. Víš moc dobře, o čem mluvím. Si přečetl jeho rozhovor. Samozřejmě, že respektuji odlišný názor, ale pan Feinberg trpí jistou obsesí. Ta obsese je vyjádřena tím, že explicitně ztotožňuje Rusko Vladimíra Putina se Sovětským svazem Leonida Brežněva. Já si nemyslím, že neexistují důvody ke kritickým výtkám vůči Putinovu režimu, ale dávat mezi tyto dva režimy rovnítko je jemně řečeno hloupost. Chcete-li obsese. V Rusku přece jenom existují politické strany, existují tam volby, existuje tam opoziční tisk, nic takového za Brežněva samozřejmě nebylo. Takže to rovnitko škrtám, protože je to nesprávná analýza, daná možná pocitem ukřivděnosti nebo něčím jiným. Za prvé odsuzuji
existenci politických vězňů v jakékoliv zemi, tedy samozřejmě i včetně Ruska. Za druhé, vycházím z definice politického vězně, která byla obvyklá ze Sovětského svazu, kdy se tito lidé označovali jako takzvaní vězni svědomí. To znamená jako lidé, kteří byli vězněni kvůli svému politickému názoru. A za třetí, nemám vůbec jistotu, že někteří lidé v Rusku, kteří sami sebe označují za politické vězně, politickými vězněmi jsou, a dám vám dva konkrétní příklady. Pan Chodorkovský údajně v 90. letech jezdil s igelitovými taškami, nabitými miliony dolarů, nikoli dolarů, ale rublů. No a dostal se k nějakému majetku, podobně jako u nás pan Kožený, pan Krejčíř, pan Pitr a další. Mimochodem pan Krejčíř rovněž říká, že je politicky pronásledován. Takže nemám zatím důvod považovat pana Chodorkovského za politického vězně, i když je to skvělá záminka, jak se očistit. Spíš si myslím, že to byl tunelář, a jestli mě na Putinově režimu něco vadí, takže zavřel jenom Chodorkovského a nikoli další oligarchy. No a pokud jde o pasy Riot, no, tak ano, další trpící političtí rusní vězni. Podle mého názoru je to pornografická skupinka, která je minimálně vinna trestným činem výtržnictví v pravoslavném chrámu.